Dobrý den, dnes si představíme novinku od společnosti Olympus s označením OMD M10. Jedná se v podstatě o třetí model fotoaparátu OMD, který je především podstatně lacinější než novinka M1 nebo starší M5. I když je levnější, tak má některá vylepšení. To hlavní je především ostření, kde máme víc ostřících bodů, lepší rozlišení displeje naproti třeba M5, jinak zůstalo zachováno. Rychlost snímání, to znamená, fotoaparát je schopen snímat až 8 snímků za vteřinu. Elektronický hledáček zůstal. Navíc zde máme přímo zabudovaný výklopný blesk, který vlastně ani u M5, ani u M1 není. Tam je třeba ho připojit. A celkově se nám ten fotoaparát trošku zmenšil. Na první pohled jistě vidíte, že základní objektiv 1442 je také podstatně hubenější. Je to teda vykoupeno za cenu toho, že jež nelze manuálně zoomovat. Je to vlastně pomocí teda motoru, ale zoomování je velice plynulé a bezproblémové. Co je ještě dalším dobrým vylepšením, je automatická krytka, která jde ale samozřejmě odšroubovat. To znamená, že při zapnutí se ty lamelky vlastně automaticky otevřou a můžete rovnou fotografovat, a když vypnete, tak se zase zavřou. Co se týče ovládání, tak vlastně taky vychází z klasického ovládání, to znamená, je zde ovladač na základní vlastně parametry nebo základní programy. V podstatě, když je přístroj v provozu a zvolíme si nějakou třeba kreativní zónu, nastavím zde třeba manuál, tak jedním vlastně tím kolečkem tady, i když nevypadá, tak vlastně obě dva jsou otočné a jedním vždycky, třeba tady je to clona a čas. Co bych chtěl teda zmínit, je především vlastně výhoda toho celého systému OMD, kde je vlastně naproti třeba klasický zrcadlovce, kde je zrcadlo, tak jednak ta klasická zrcadlovka musí být už tím, že tam musí být ta šachta na to zrcadlo a ten mechanismus toho zrcátka, tak je vlastně podstatně ten fotoaparát větší. Je tiší, i ty rázy vlastně, ty závěrky jsou ochuzeny, nebo je to vlastně výhoda od to zrcátko, to znamená, udržíme i delší časy, tak se nám samozřejmě i ten fotoaparát celkově zmenšil a zmenšily se nám i objektivy. Ale tím zmenšením vůbec nedošlo ke ztrátě kvality, spíš naopak. Tím, že vlastně ta optická soustava je blíž k tomu snímači, tak je vlastně technologicky i jednodušší řešit ty objektivy. Díky tomu právě jsou menší a třeba líp i kreslí do krajů, mají třeba lepší i přenos kontrastu a tak dále. Displej je výklopný, třípalcový, dotekový. To znamená, lze vlastně částečně ovládat ten fotoaparát, nemusíme mačkat vlastně klasickou spoušť, ale můžeme tu expozici zhotovit přímo vlastně tím, že se dotkneme toho displeje na místě toho obrazu, kde chceme mít zaostřeno. Naproti klasické zrcadlovce se sklopným zrcátkem je ten fotoaparát rychlejší, menší, lehčí, ale určitě nedělá horší snímky.